Pro mnohé domácnosti se stalo naprostou samozřejmostí, že pravidelně třídí odpad. Naopak lidé žijící sami mají často tak malé množství zbytků, že se jim třídit nechce a vše končí klasicky v popelnici. Nový systém monitoringu a zefektivnění třídění zavedla od ledna 2015 firma Hantály, která sváží a likviduje odpad pro region Břeclavska a Hustopečska. Pro občany se v podstatě tak dalece nemění nic, jenom že budou mít na nádobě prostě místo známky čárový kód. Na komunální odpad je bílý čárový kód, na bioodpad je kód čárový zelený a pro podnikatele je čárový kód oranžový. Principiálně to funguje tak, že ten svozový pracovník, který pracuje za tím vozidlem, v podstatě načte ten daný čárový kód a načte tady na té samolepce, kolik byla ta nádoba naplněna. Tady za námi vidíme skládku komunálního odpadu, kde vlastně se likviduje a ukládá komunální odpad z 25 obcí Břeclavska a Hustopečska. Musím říct, že jsou opravdu domácnosti nebo obce, které jsou vychované, opravdu to třídění je vidět i na tom dovezeném odpadu, že je pečlivě vytříděný a na druhou stranu samozřejmě, tak jak člověk, jak říkám, je od přírody tvor líný, tak jsou ti, kteří se tím absolutně nezabývají. Zásadní změna nastane v tom, že svozová firma i jednotlivé obce získají podrobný přehled o množství a druhu odpadu. Od dubna pak bude do vesnic v tomto regionu zajíždět vozidlo s vážním systémem. Jakým způsobem budou samotné obce vybírat poplatky za svoz, je už zcela v jejich kompetenci. Například ve Tvrdonicích chtějí občany, kteří poctivě třídí, zvýhodnit. A postupem času bychom měli podle toho postupovat při určování výše poplatku za odpad. Čím méně odpadu bude dávat toho směsného, tak by to mělo vést k tomu, že by měl mít ten poplatek nižší. V současné době platí občané Tvrdonic 500 korun na osobu. Z vyhlášky pak obec zvýhodňuje starší občany. První změny se místních dotknou po roce monitoringu nového systému.